Trading versus dlouhodobé investování. V dnešním díle bych se zaměřil rád na toto téma. A tohle téma je velmi častý téma mezi investory, mezi tradery na různých sociálních sítí a vždycky se porovnává, kdo je vlastně lepší. A já bych se na to chtěl dneska podívat úplně z jiného úhlu pohledu. A právě jsem dostal srovnání, že vlastně my děláme menší výnos než na tradingu a že to vlastně jako nedává smysl. Ale já na naší obranu chci říct, že vlastně to se nedá vůbec rovnávat, protože je investiční disciplína, kterým se říká dlouhodobé investování a pak je investiční disciplína, kterému se říká trading. A ten trading je opravdu, že na denních, možná i někdy hodinových, vlastně jako intervalech nakupujete a prodáváte různé typy investičních aktiv a snažíte se vydělat na tom, na tom pohybu. A opravdu je to velmi náročná disciplína, řekl bych, že je velmi těžká. A znám opravdu v České republice pouze pár. Jednotlivců, traderů, kteří to dělají opravdu výborně a skvěle a jsou v tom vynikající, a my se jim nikdy nemáme šanci přiblížit, protože my vlastně jako netradujeme. My držíme primárně dlouhodobé investiční portfolia v nějaké základní úrovni rizika, primárně se ETF, -ek, a pak nakupujeme nebo pak vstupujeme do aktivních fondů v private equity, ve venture kapitálu po případě přicházíme s nějakými direct investmenty či investice přes SPV do amerických venture kapitálových fondů či globálního charakteru. A to se vlastně nedá porovnávat. Každá ta disciplína je úplně odlišná. Takže ano, my se můžeme porovnávat vlastně s konkurencí nebo s investorem, který drží Stejný typ aktiv a má stejnou investiční filozofii. Tam je to na místě a tam to porovnání jako dělejte a je správné, ale vy se nikdy nepřiblížíte výnosu tradera, pokud držíte dlouhodobého, dlouhodobé portfolio. To prostě nejde, protože ty hodinové pohyby nebo denní pohyby prostě na tom tradingu a pokud ten trader fakt patří mezi těch top pár lidí v České republice a je výborný, tak dělá prostě jako desítky procent zhodnocení na ročním prostě přepočtu toho portfolia a to prostě s portfoliem, který držíte takzvaně buy and hold a na etf kách nebo na private equity, tak z tomu výnosu se nikdy nepřiblížíte. Tak proto to nejde porovnávat. Ale dá se porovnat ETF portfolio s dalším ETF portfoliem na dlouhodobý horizont. Dá se porovnat private equity portfolio s portfoliem na private equity. A tohle dává smysl. A to porovnávejte, ale neporovnávejte dlouhodobé private equity portfolio s, s, tradingem, s, traderem. To prostě jsou dvě odlišné disciplíny. A to samé prostě etf je portfolio, které držíte by and hold, tak zase s tradem, který kupuje různé ak akcie, aktiva a pak na to třeba vypisuje ještě obce, hedžuje si to nějak přes obce, zajišťuje si tu pozici, to je úplně jiný druh vlastně portfolia a není možný to srovnávat, takže jenom tohle chci uvést a proto my to nesrovnáváme a pokud za náma přijde trader, že bys chtěl vlastně pomoc penězma, občas se to stane, tak mu stejně řekneme, že jako co je ta jeho motivace, protože on ten výnos dělá dlouhodobě větší než my a někdy řekne, že chce část majetku ochránit před jeho osobou jako samotnou a tam to dává smysl, anebo ochránit prostě část portfolia před tím velkým rizikem, který na tom tradingu nese a je to tak správně. A někdy dojdeme k závěru, že vlastně myslel, že mu dáme ještě větší výnos, než dělá on na tom tradingu a tam my se omluvíme a řekneme, to nedokážeme. To je prostě opravdu velký výnos. Pokud patříte k té špičce a děláte prostě 20 až 60 ročně na tradingu, tak uh, tomu my se nepřiblížíme a proto s náma do té spolupráce jako nechoďte a řekneme to úplně na rovinu. Takže porovnávejte vždycky to portfolio, který je v, tom, v té daném investičním aktivu a je to srovnatelná investice investiční strategie, ale neporovnávajte trading s dlouhodobým investičním portfoliem, protože jsou to dvě odlišné investiční disciplíny a pravděpodobně i investiční aktiva, které v těch portfoliích vlastně držíte.